teď budem cvičit muskles. Velký. Protože... Aha, tam byl on. Po mě chtěla... Kameramban po mě chtěl tak. Tak bude tak. Jak si psal. Och, ta díra. Rychlost je důležitá. Nedávám to. Para kotou? A lidi, teď to nejdůležitější, jdeme na to. Jsou kliky. Dál už to nedáme dní. Tak. Teď bude ta pecka. Ty se počítal. Trochu zátěž. Spasil jsem toho koně. Lidi, myslím, že jsem připravený na fight s kameramanem. Takže zdarou příštího videa. U fightu.